Acja whisky. Tak jsem zase tady. Jestli to není náš oblíbený vyvolený. Je to tak, vrátil jsem se z východu. Harry je zpátky ve městě. Neříkej to tak nahlas. Co když to uslyší ten, který sedí ve stanu, jehož jméno nesmíme vyslovit? Myslíš starý velký haďák? Myslím starý velký haďák. Harry, pověz, co nového ses na východě naučil? Umím tasit kolťáky. Předvěď. Tak neumím. Harry, tak se to neděl. Doufám, že to neuslyší starý velký haďák. Musíš a sleduj pořádně. Švihnout a mávu. A švihnout a mávnout, jo? Otoč se tam, ty máš stále nabito. Neustále. A kolty proklatění z kohábitu. Švihnout a mávnout. Výborně. Harry, si... Haďáku, jdu si pro tebe! Chceš pomoct? Ne, dveřma má projdu sám. Thank you.